jezero Fort Peck, stát Montana. Pane Brennane. Doktor Grant, něco vám ukážu. A tady je zvuková komora Velociraptora. To je geniální věc. Jenomže to přišlo trochu pozdě. Za 4 týdny to musíme zabalit. Za 3. Doktor Grant? Paul Kirby. Kirby Enterprises. Ahoj, Billy. Má vizitka. Víte, léta obdivujeme vaši práci. Je skutečně podnětná, doktore. My s Amandou milujeme dobrodružství. Vyzkoušeli jsme snad všechno, co vůbec na téhle planetě šlo. Takže jsem si najal letadlo a chceme přeletět nad Isla Sornou. Budete nám dělat průvodce? Samozřejmě bychom velice rádi přispěli na ten váš výzkum. Zbuď mě, až tam budem. Dokázali jsme to. Jsme tady. Nezjištěnému letadlu, které se blíží k Isla Sorna. Tady je letiště San Juan. Jste v zakázané oblasti. I hned se vraťte na souřad. Elene? Doktor Grenbeck. Vstávám. Už jsme tady. Než ještě někoho hledu. Ostrov Isla Sorna, 333 kilometrů západně od Kostariky. Vstup povolen pouze oprávněným osobám. A co to dělají? Zajišťují bezpečnost v oblasti. Jsou v tom machři. Pane Kirby, na tomhle ostrově neexistuje žádné bezpečí. Musíme zpátky do letadla. A řekněte svoji ženě, a přestane řvát. Je to hodně, hodně špatný nápad. Full of dino doo-doo. I'm invoicing the Kirby's for new shoes. I don't like it out here, you desky. Something feels wrong. Everything is going to be fine, Cooper. I guarantee it. We'll all be perfectly safe and no one will come to any harm at any point. You promise? I pinky promise. Okay. Alright. Hey, wait! We don't have pinkies, you desky. Seeing as this jungle is full of dinosaurs, should we really be shouting like this? We have got walkie-talkies. Don't worry, Nash. They're good for it. I am 100% sure that they're loaded. Guys, I can hear something out here. Something big! Až něco uvidíš, tak dej vidět. Jo, chtěl jsem si to nechat pro sebe. Já vám povím, že z tohle výsadku nemám dobrý pocit. Vždycky říkáš, z tohle výsadku nemám dobrý pocit. No dobře, dobře. Až odletím bez vás, oznámím všechno vaše. Bene! Amando, zlato, doktor Grant říká, že je to špatný nápad. Co? Říká, že je to moc špatný nápad. Co je moc špatný nápad? Co to bylo? Tyrannosaurus. Já bych neřekl. Spíš něco větší. Pryč! Musíme pryč! Okamžitě pryč! Nastupte do letadla, rychle do letadla! Kdy tady, tak nastupte! A co ten poslední chlap? Úplně profesionál, poradí si sám! Do letadla, tak rychle! To nic, neboj se, jen obletíme ostrov. Hej! Tůjte! Tůjte! Prosím! Stůj! To je Cooper! Ty víš, že nemůžu zastavit! Co to dělá? Spadáme dolů! Neboj se! Pro pan Bože! Pomoz mi, Desky!
Nemám satelitní telefon! Hej, já. Tady, tu máte. Je to všechno na nic. Rádio nefunguje. Všichni zůstaňte na místě. Tady jsme v bezpečí. Ještě nejsme na zemi. Držte se jí, pozor! Za mnou, tudy! Chcete mi něco vysvětlit, pane Kirby? Volali jsme všem, udělali jsme, co šlo, ale nikdo nepomohl. Kostarická vláda řekla, že sem žádné letadlo nesmí. Americká ambasáda, jo, naše vlastní ambasáda řekla, že se máme zvířit s nevyhnutelný. Věřili byste to? Nikdo ne, ani brvou, jasný. Omyl. Pane Kirby, Kirby Enterprises neexistuje, je to tak? Mám firmu Kirbyho barvy a dlaždice. Prodáváme příslušenství do koupele. Počkejte, mládenci, počkejte! Ne, prosím, nech toho, prosím, dost! Prosím.
A to jste ho pustil lítat samotnýho? Ne! Nebyl sám. S Benem Hildebrandem. Byl s jedním mým přítelem. Paul a já jsme se před rokem rozvedli. Dobře, ale proč já? Říkal, že potřebujeme někoho, kdo tady už byl. Jenže já tady v životě nebyl. Ale neříkal jsem vám, ale byl. Napsal jste knížku? To byl Isla Nublar, tohle je Isla Sorna. Sektor B. Oni jsou dva ostrovy z dinosaurů. Billy, vezmeme věci z letadla a půjdeme. Doktore Grante, bez syna se z tohoto ostrova nehne. Tak si ho běžte hledat. A nebo můžete zůstat s námi, přátelé. Já vám to vynahradím, když si budete někdy dělat koupelnu nebo kuchyň. Vy taky nejste žádný žoldák. To jsem nikdy neřekl. To je pravda. Tak, co uděláme? Budeme hledat vašeho syna. Tím směrem, kudy jdou oni. Výborný nápad. Doktore Grande. Dlouho jsou už nezvěstní. 8 týdnů. Jo, skoro 8 týdnů. Eriku! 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 Paní Kirbyová! Paní Kirbyová, máme velmi malou naději, že jsou někde poblíž. Tvoje klasifikace byly? Teda pořádný dravec. Sukimimus. Zobák. Ne, něco většího. Baryonyx? Ne, s takovou ploutví. Spinosaurus aegypticus. Tenhle na seznamu Ingenu nebyl. To teda ne, až si říkám, co dalšího tady mají za lůbem. Co jste zač? Zajišťuju výpravy. No a co vy? Prodáváte kuchyně? Jo, taky dlažby. Člověka neodhadnete, že jo? Naprostá pravda. V každém případě se odtud živý zřejmě nedostane. Můžeš toho nechat? Doktor Grant říká, že jde o nebezpečnou oblast. Poslyš, co kdybychom se rozdělili? Projdeme dvakrát větší prostor. Doktor říká, že je to špatný nápad. Doktor Grant. No tak říká. Proč jsme najeli odborníka, když ho nechceš poslouchat? Jo, až na to, že doktor Grant nehledá Erika, ale hledá nějaké pobřeží. Tak jo, jak chceš, klidně svi, ale pak nechoď za mnou, až tě napadne ten triky kloplot. To se neboj. Jo. Co? Nic, co jsi říkala? Ale nic, nech tak co jsi říkala? Kriste, pane Pole, už toho jestli se rozdělíme, tak já půjdu s váma. Jsme na nejhorším místě na světě a nedostaneme zaplaceno. Umíš s tímhle lítat? Možná, pokud není potrhaný. Vem si ho. Asi 11. Chodím plavat. Copak, plavání nesnášíš, vždyť to ani neumíš. Naučil jsem se. Vypadáš dobře. Je taky. Erik byl vždycky silný. Vždycky. Ať to skončí jakkoliv. Tvá vina to není. Tak. Tak co? Jen říkám, že tvoje vina to není. Ne. Kdyby byl s tebou, tak by se mu nic nestalo. Moc mě mrzí, že tu se mnou musíš být. Mně ne. Dětská vesta. To je moje kamera, ukažte! Vybitá baterka. Já něco zkusím. To jsem točila to ráno, co zmizel. My ho najdeme. Slibuji. No dobře. Eriku! Eriku!
Posloucháš mě? My ho najdeme. Život si on si umí poradit. Domácí vězení taky přežil. Raptor. Co to děláš? Fotil jsem si to hnízdo. Tohle už nikdy nedělej. Omlouvám se. Jestli se ti něco stane, zůstanu tu s nima sám. Vsadím se, že je Erik tam. Nemyslíte? Sázím na to svoje boty. Co to asi je? Co se mě týká, tak je to Hilt. Máte drobné? Je to na čtvrťák, já mám jen $1. Jenom $10. Takže... Ale co?
takhle se dělají dinosauři? Ne. Tak se hraje jedině na Boha. Pane Kirby. Thank you.
Krista. On volá o pomoc. Pojďte!
Tady rodiče a hledají tě. Společně. Moc spolu nevychází. Byl bys překvapený, co lidi dokážou. Zvlášť, když musí. Vy jste Ellen Grant. Menší potvory to za ženy, ale toho obřího sploutví to přitahuje. Ticho. Kompové. Co tady děláte? Moji rodiče mě sem na ostrov pozvali. Četl jsem vaše knížky. Ta první byla lepší, než jste byl na ostrově. To jste je měl ještě rád. Tenkrát mě ještě nechtěli sežrat. Injen tady po sobě nechal spoustu věcí. Nějaké zbraně? Ne, a ty plynové granáty byly poslední. Za to jsem ti vděčný. Eriku, upřímně žasnu nad tím, že si na tomhle ostrově vydržel 8 týdnů. Jenom 8? Poslyš, hlavní přece je, že žiješ. A dík tobě žiju i já, a to je to, co máme společné. Četl jsi Malcolmovu? Jasně. No a? Já nevím, přišlo mi, že trochu moc poučuje. A všechno to bylo takové zmatené. Připadá mi, jako by si o sobě moc myslel. Tak to potom máme společné už dvě věci. Thank you.
Jo, je tam loď. A kotví hned u břehu. Vypadá dobře. Záchranný člun? Ne, ne. Nikdo ji tady nechal. Ale je dobrá. Víte, co to je? To je raptoří dráp. Taky jsem ho měl. Z kameně. Tenhle je nový. Tiše. Co? To je tátův telefon. Počkej! Tati! Počkej, tati! Jak to víš? Kirby ho barvy a dlaždice. Víš, když se teď dostaneme až do kanionu, tak nás řeka zavede na pobřeží. Ale napřed najdeme tvé rodiče. Musíme jít na pobřeží. To byl náš plán. Tam chcete? Čím blíž půjde, tím větší zvířata. Co potom? Pěkně jedno po druhé. Kolik jsi toho prozkoumal? Držel jsem se blízko budov. Říkal jsem si, že když přijdou, začnou hledat tam. Slyšíš? Oceán! Že nám může pomoct. Ona je člověk, na kterého se můžu vždycky spolehnout. Ale nikdy se mi to neřekl. To byste měl. Podle mě existují jen dva druhy kluků. Jedni chtějí být astronomové a ti druzí astronauti. Nebo paleontologové jako já. Zkoumají úžasné věci a nemusí se bát, že se jim něco stane. Ale nikdy se nepodívají do vesmíru. Přesně tak. To je ten hlavní rozdíl mezi představou a reálnou možností. Dotknout se. A tohle. Přesně tohle byli chtěli. Najdeme ho. Je naživo. Vím, že žije. Držíme se plánu. Jdeme na pobřeží. A vymyslet něco. Nějaký ten signál. Počkej. Eriku! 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 Tudy! Eriku! Mami! Tati! Eriku! Já to věděl. Můj telefon! Slyšel jsem to pitomé vyzvánění. Můj telefon? Můj satelitní telefon. Já ho nemám. Volal jsem z letadla a pak... Co? Kdy jsi z něho naposledy volal? Půjčil jsem ho Nešu. Musel ho mít, když ho... Zaplať pán Bůh, že žije. Hele, máte moji tašku. Jo. Šťastný popruh.
Elena, můžete mi vrátit kartičku? Dobrý den, ponesuji. Prosím vás, dejte mi. Raptoří vejce. Ty jsi ukrad. Raptoří vejce. Myslel jsem jenom na to, že za ně teď dostaneme hromadu peněz a že by bylo za co kopat. A co když nás s nima chytí? Co když nás chytí bez nich? Oni vědí, že jsme je vzali my. I když je hodím do řeky, tak po nás stejně půjdou. Dole na řece je zakotvená loď. Zkusíme se dostat aspoň na pobřeží. Eriku! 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 Eriku!
země! Neslyším tě. Oh,
konec. V českém znění Jiří Štěpnička, Zdeněk Mahdal, Dagmar Čárová, Vojta Kotek, Filip Jančík, Antonín Navrátil, Martin Kolár, Jiří Kvasnička, Hana Krtičková, Radek Vaculík, Zbyšek Vantůček, Oto Rošecký, Radka Stupková, Lucie Svobodová, Petr Oliva, Michal Michálek, Jitka Moučková, Ladislav Novák, Petr Burian, Roman Novotný a další. Zvuk Antonín Němec, režie českého znění Bohdan Tůma. Pro Bonton Home Entertainment připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Vyrobilo studio Budíkov v roce 2002.